Pane, prosím, běžte pryč. My vás tady nechceme. Pane, my se vás bojíme. Prosím, nechte nás bejt. Co vám sakra děláme? Co jsme vám sakra udělali? Máte něco proti černým? Ale uvidíte po reklamě. 1, 2, 3, tak. Janka volá, šuka volá na taju, na taju. Janka volá, šuka volá na taju, na taju. I na taju, na mojaše volajú. Janka volá, šuka volá na taju. Točíme dál. Točíme dál po paní Zuflin. Kapka. Už se mi to nějak nepodařilo. Prosím, nechte nás, pane bejt. Pojďte, prosím, všechny do hově, pojďte ke mně. Kurva, je to zlej. Ani odaj. Šaj, na. Ibrahim! Já tam nepatřím. Pane, prosím, běžte pryč, my se bojíme. Prosím, běžte. Já jsem ho taky viděla. A on za mnou utíká. Chcete říct, jak to opravdu jde v naší čtvrti? V téhle čtvrti s kloboukem se nedožijete 21 let. Hovno! Takhle to vůbec není! Řeknu vám, jak to hodí! Parek! Tak za druhý! Hej! Ty jsi seš černej! Ty jsi seš bílej! Klobouk! A tohle to na nás dělá a to znamená